Ty vole, já mám baťoch. Dívej, co musím dávat, ty nechcete třeba zavolat, že bych vám zavolal policii? Ale já nemám jak, jako teď. Já vám vytočím, to je kolik, počkejte, s... 158. Jo. Jo, jako tady, jsou tady kamery nějaké. Zdá se, že jsem teď dotyčnému, kterého okradli, pomohl, že jsem mu poskytl svůj telefon, aby mohl zavolat policii. Ale je to úplně naopak, přátelé. Opět se hlásí kouzelník a mentalista Radek Bakalář. I když asi jste si všimli, že poslední dobou, akord po tom posledním videu, ze mě ten kouzelník lehce vyprchal. Ano, obětoval jsem se, protože jsem si řekl, že bych vám rád poodhalil takové podvody, které napříč celým světem zloději využívají. Říkal jsem si, že když se na takový podvod podíváte, tak si třeba příště dáte pozor. Ano, takovouhle službu pro vás dělám. Dneska, přátelé, vám ukážu, jak jsou si kouzla a podvody podobný. Protože když na mým vystoupení nechám něco nebo někoho zmizet, tak nastupuje u diváků úžas. Když ale nechám zmizet někomu peněženku, nebo třeba celou tašku nebo baťoch, tak místo úžasu, přátelé, nastupuje úplně jiná emoce. Asi tušíte jaká. Pojďme se společně teď podívat, jak jednoduše se dá celý baťoch někomu nechat zmizet. Něco pěti přinesu. Kolu. Kolu. Děkuju. A tu tortilku. Prosím. Tortilku jakou? S tím vepřovým bráním? Bráním, jo. Kasadilu, kočinu to. Okej. Okay. Díky. Vole, já mám baťoch. Dívej, co musím dával, kurva. Neviděl jste tady někoho? Neviděl jste tu někoho? Já tady měl baťoch. No, neviděl jsem teď procházel, jak já jsem telefonoval, já nevím, jestli... Kráso. No tě, všechno, jsem tady makal, pak jsem to zbalil, dal jsem to sem. Myslíte, že vám ukradl někdo, jo? No tak jako, nejsem blázen, tady byl. Já si fakt vůbec nevybojil, já jsem telefonoval, ale tady ten přístup. Já jsem měl peníženku, telefon, noťas, všechno tam je. Počkat, jako i telefon. Všechno, komplet, ty vole, já to je frděli, teď tam mám rozepsen ty maily, jsem to si zavesel. No, ta peněženka, mě se to stalo před měsícem a oni jdou hned vybírat, jako, tak jestli nechcete třeba zavolat, že bych vám zavolal policii? Ale já nemám jak. Jako to. Já vám vytočím, to je kolik, počkejte, jo, s 158, že jo. Jsou tady kamery nějaké? Já nevím. No, jako, fakt hrozně rád bych vám pomohl, já jsem nikoho... Dobrý den. Prosím vás, já teď tady sedím v restauraci a zmizel mi baťoch. Cože? Musím jo zadat, jo? Ty vole, to se mi mrzí. Ano? Haló? Oh.
OK, jo, pin tam mám zadaný. Dorazíte na místo. Jo, super, tak já tu počkám. Jo, možná si vlezu do restaurace dovnitř. Dobrý, 10 minut, OK. Dobrý, děkuju. Tak co? Děkuju moc. Přijedou. Mně napadlo, jestli třeba tady je kamerový systém, že byste si došel za obsluhu, tak možná by vám poradila, jestli se tady někdo pohyboval, protože já jsem fakt nedával asi pozor evidentně, takže já tu tašku mám. Takže no a naštěstí, já jsem si, vy jste ji měl asi na kraji, ne? Jsem si dával sem, prostě. No, já si to vždycky dávám radši, že člověk nikdy neví. Nic, já se tam budu zeptat. Díky. Nemáte záč. Zdá se, že jsem teď dotyčnému, kterého okradli, pomohl, že jsem mu poskytl svůj telefon, aby mohl zavolat policii, ale je to úplně naopak, přátelé, protože ten, kdo ho okradl, jsem já. A když vám řeknu, že nevolal policii a že ještě ke všemu znám jeho PIN a dokonce přístupový heslo do notebooku, tak možná budete přemýšlet, jak jsem to udělal. Pojďte se na to podívat ještě jednou. Trpělivost batoh přináší. Ano, zloději jsou schopni klidně celý den čekat na tu správnou chvíli, na tu správnou oběť. V našem případě stačilo dopoledne. Tu největší chybu, kterou právě teď ten člověk udělal, je to, že všechny svoje cenné věci vložil do jednoho batohu. Má je tedy pohromadě. Což pro něj je hrozná chyba, ale pro mě obrovská výhoda. Asi si říkáte, jak jsem zjistil jeho přístupový heslo do notebooku. Vlastně úplně jednoduše, protože už jsem vám to ukázal v minulém videu. Telefon přeci má možnost nahrávání, tak jsem udělal úplně to samý. Všimněte si, že když stojím za ním, tak mám puštěný nahrávání při tom, když zadává heslo do svého počítače. Neuvěřitelný, jak ty lidi dokážou být absolutně neobezřetní. Ve chvíli, kdy ten dotyčnej dal ty všechny věci do batohu, tak jsem věděl, že to je přesně ono. Že to je ten moment, který se dá využít. Podívejte se, jak chytře. Protože když mu přinesli jídlo, tak samozřejmě on si všechny věci vložil do batohu a začal se věnovat jídlu. Tady v tom případě chlapa jídlo asi víme, jak to funguje. Ta soustředěnost není úplně 100%. Toho jsem využil. Navíc ta brašna modrá, s kterou tady celou dobu chodím jak blázen, má svůj důvod. Protože ten batoh vkládám do té prázdné brašny. Je to strašný. Ale procházet okolo té oběti a držet v brašně jeho batoh, to srdce mi bušilo ani nevíte jak, ale to nebylo všechno. Pak jste si všimli, že jsem se vrhnul a pasoval jsem se do pozice toho, kdo mu chce pomoct. Je to ta nejvyužívanější psychologická hra zlodějů a podfukářů. Místo toho, abyste byli v roli toho zloděje a toho podfukáře, tak vlastně jenom jednoduchou otázkou, co se stalo, anebo tou pomocí, se okamžitě přesunete úplně na jinou roli. Na jednu jste člověk, který pomáhá, který má soucit, takže mu dotyčnej věří. Věří mu dokonce tak, že když vytáčím policii 158, tak on ani nekontroluje, komu voláme. A tady, přátelé, poslouchejte dobře, protože on nevolal policii. On totiž volal mýmu komplicovi. A ten zahrál, že je komisař a že je potřeba bloknout kartu. A co je ještě víc neuvěřitelný, on to zahrál tak dobře, že dokonce kvůli diskrétnosti nemusel svůj PIN ke kartě říkat. On ho jenom musel vyťukat do telefonu. A to jste možná nevěděli, je to taková malá věc do budoucna. Nikdy neťukejte svůj PIN do telefonu. Protože za první banky ho ví, policajti ho ví. Vy totiž, když ťukáte ty jednotlivé číslice, tak každá má unikátní svůj tón. Takže můj komplic měl jenom puštěný nahrávání a nahrál si kompletně melodii jeho PINu. Zpětně to vyvoláte a víte přesně, jaký PIN má. Takže karta je opět jeho nebo moje.
a my můžeme krásně vybírat. Dávejte si na to pozor. Pro sichr jsem ještě ke všemu pustil nahrávání obrazovky. To je jen, kdyby náhodou třeba nahrávání těch tónů nefungovalo. Je tady konec, ale ne úplný, protože tady máme ještě 3 rady na závěr. Už tradičně. Přátelé, první. Vždycky mějte všude nastaveno dvoufázové ověření. To je vlastně úplně to nejdůležitější, co byste měli udělat. Když máte dvoufázové ověření, tak ale pozor. Nenoste všechny věci, ty důležitý, v jednom prostoru, v jednom baťohu. Rozmístěte si telefon sem, peněženku sem, aby když přijdete o tu jednu věc, abyste nepřišli o všechno. A třetí vlastně nebo druhá rada, teď podle toho, jak to budete brát, je ta, abyste sledovali tenhle ten úžasný Instagram, protože tam už brzo zveřejním nepovedený krádeže. A bylo to občas dost na hraně. Tak určitě sledujte Instač, budu se na vás těšit u dalšího videa a podvodům nezdar. Čau, Radek Bakalář. Ty mám kafe. A mravence. Hele, tam ne... Já ho nechám zmizet, dívej. Ebrič. Netoč mě už.